I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. Čau, já jsem Gazdoj, tomu z dnešního videa. Dobré, jak si udělat vlastní intro, tak jdem na to. Půjdeme na obchod. Teď si napíšeme intro. Vyhledáme. Mám pomalý internet. Je to stříhnu, až se mi to načte, tak to zase pustím. Už jsem tady zas. Pardon, napíšeme tam intro editor. Tady vidíte, vyhledáme. Hned to první. Já si samozřejmě, no nevím, jestli na to budu mít místo, zkusím to stáhnout, jestli ne, já potřebuji ještě mít ty aplikace na stříhání a tak. Až se to nainstaluje, já vám řeknu, ale aby mi to nezabíralo místo, ale ono je to rychlý, takže se ozvu. Tak. Už to máme, tady už probíhá. Tak ale. Pardon, mám pomalý telefon, ale dobré, jako. Menší potíž, já se ozvu, až je vyřeším. Už jsem tady zas. Máme to otevřené. Tady třeba ano. Tady když dáte tu galerii vedle toho play vlastně, tak to je jako jestli tam chcete mít i fotku. Já si to většinou dávám bez fotky. Tady máte brojle. A to co mám tohle. Třeba Pak dáte tady tu šipečku dolů, dáte si počkáte, než se vám to stáhne, já si to nebudu ukládat, protože vážně nechci mít v galerii A je to všechno. A vložíte to do data, že si dáte Viva Video, si stáhnete, půjdete do toho. Reklamy si nevšímejte, dáte edit. První dáte to vaše intro. Add. Aby já už tady nemám žádný takže já tam dám třeba další prostě nějakou blbost, teď tam hodím, jo, tak se nedivte, jo. Takhle, a dáte Done. Teď se vám to prostě spáří. A volala, je z toho video. Moje intro. A zatím bude prostě tohle. Takhle si tam uděláte. A potřebujete Viva Video Pro, což možná ještě udělám video, kde ho sehnat zadarmo, ale nevím to ještě, každopádně. To bylo všechno, já se s váma loučím a